Já to tušil. Když se moji lidi nevrátili, bylo mi to jasný. Kolik si vás vlastně najali? Dost. Nová zeď? Je jich tu víc. Podívej se. Já se přes ně dostanu. Ale nedostaneš se ven. Slyšeli jste? Jste v pasti. I se mnou. Všech 40. Proti 3. Nebo jste 4? Nemohli si vás víc najmout? Jsme levnější, když je nás víc. 5. Ani z 5 nebudeme mít velký trable. To ne. Když odjedete. Já odjet? Já mám odjet na zimu do hor? Kde tam seženu pro lidi jídlo? Kupte si ho. Nebo si dejte dietu. 7. Tím stejně nevyřešíte naše problémy. Vaše problémy nejsou naše starost. My obchodujeme s olovem. Jako já. Pracujeme v jednom oboru. Jako soupeři. Proč ne jako partneři? Nabízím vám rovný podíl. Na čem? Na všem. Rozdělíme se. A co lidi ve vesnici? Co oni? To je jedno. Při naší profesi se o tohle nemůžeme starat. Mohla by to být svatokrádež. Kdyby Bůh nechtěl, aby byli ostříháni, neudělal by z nich ovce. Co vy na to? Odjeďte. Slyšel jsi, Sotero? Slyšel jsi, co říkal? Odjeďte. Mně? Řekni mu, ať zmizí, než se rozuřím. On i ostatní. Protože jestli teď odjedu s prázdnou, budete se mi všichni z vesnice Sakramentsky zpovídat. Až se sem vrátím. Ty už se nevrátíš. Proč ne? Nebudeš už mít zbraně. Hned je všechny odhoďte. To je ta velkorysost. To byla má první chyba. Nechal jsem vesničanům trochu více a oni se hned postavili proti mně. Giorgio! To jen dokazuje, že člověk doplácí na dobrý skutek.